3 zápasy v přímém přenosu. Jak malé štěně ulovilo velkého psa. Příběh pro děti na dobrou noc. Malý čiperný pes přemůže velkého nečiperného psa. Tady vidíte účastníka, který podporuje psí zápasy. To je majitelka zabijáka či diváka. Jděte, kdo má prdel. Pobízí ho, aby trhal malé nevinné štěňátka. Dáme to na internet a oni ho zavřou. Už ho ulovili. Začínají od Kitty, ano. Od Kitty to libový. Někteří si to spletou s orgiema. No a už jdou na stůl si posilnit. Posilnit cítí buchty. Oni cítí buchty, ti pejsci. Ano. A teď tahají kabelu, Kačenko. Pojď sem. Pojď sem. Pojď. Je vidět, že už kopec posledních sil kopítkama